co to tu zase máte? No to je stroj času. To vidím, ale jak to funguje? No to někam napíšeš datum, zmáčkneš to a seš tam, kámo. To je ale blbost, to bych si nikdy nekoupil. Hráci, ten test příští hodinu fakt psát nebudu. Musíme si nějak ulejit. Kámo, já bych asi zase mohl dělat, že jsem nemocnej. Koukej, co jsem si včera koupil u Světozara. Propisku? Tohle je prej stroj času. Tak to určitě. Ale kdyby to šlo, tak bych odcestoval do Kovy, abych tohle klavu už nemusel poslouchat. To jo, no. Aspoň bychom nemuseli psát tu písemku. No a jak to teda údajně funguje? Ale tak prý to prostě zapneš. Teďko napíšeš datum, do kterého chceš jít, to je třeba ten covid. Takže 16. dubna 2020. A pak to prý prostě zmáčkneš. Vojto! Pane učiteli! Všichni!
první prachy, potom zboží. Jo, tady. Děkuju. No do prdele. Pane učiteli, teď nemůžu psát, hrát zmizela.